Přeju vám dobrý večer, přátelé. Pokud při pohledu na tuhle kytici si říkáte, že jsem se šikovně a včas předzásobil před Mezinárodním dnem žen, nejste daleko od pravdy. Tahle kytice opravdu má přímou souvislost s ženským svátkem. A ještě předtím, než pozvu do televizního bytu půvabné, krásné a milé společnice, tak vám chci nabídnout pár zajímavých názorů na to, čím nám ženy vlastně jsou. Názorů na to, jakou křehkou kvalitou je vlastně ženskost. A taky názorů na to, čím se liší náš úděl od údělu ženského. Ptali jsme se, lépe řečeno, ptal jsem se na pražských ulicích náhodných chodců, samozřejmě mužů. Je to velmi jednoduché. Chtěl jste být někdy v životě mužem? Ne. Máte někoho, kdo se vám zdá, že představuje idol muže? Bartoška. Máte nějaký představy, jako kdo si myslíte, že je opravdový muž? Bartoška. Slyšeli jste to, jak lapidárně odpovídáte Bartoška, ale hlavně slyšel si to ty, Jirko. Jiří Bartoška, člen divadla Na zábradlí, je tu s námi v televizním klubu mladých. Já ještě představím také vás. Po tvé pravici, Jirko, sedí dívky, které jsme objevili při práci v polovině směny v ČKD Polovodiče. Tohle naopak jsou prodavačky z obchodního domu Družba na Václavském náměstí. A vy sedíte trochu zády ke kamerám či bokem, zamávejte do kamery zaměstnankyně hlavního nádraží v Praze. No, teď bych mohl shrnout asi, co všechno chtěli o tobě vědět, protože to bychom se konce nedobrali, chtěli toho vědět moc. Tak já se, Jirko, zeptám za všechny, s kterými jsme mluvili, například, jaké to bylo a jaký jsi byl chlapík, muž, když jsi si namlouval svou ženu Adélku. Chlapík, muž jsem byl asi 22 letý, 21 letý na škole v Brně. No a jaký muž, no, to byste se spíš nezapytal Adélky, to je těžké, abych já takhle, víš, hovořil, jaký já jsem byl, to nám říkal, takový a tohle dělal. Já jsem byl natolik v tom, že nevím. Pravda, už mi to vrtá hlavu, tohle je dobrý nápad, nicméně ještě budu v otázkách pokračovat, třeba jaké máš pochopení pro práci své ženy? No, pochopení... To už se mohu zeptat, no. Mám. Máš. Mám. Jak pak se to projevuje? Projevuje se to v tom, že moje žena je archeoložka, pracuje na archeologickém výzkumu tadyhle u Kladna na Budči. A problém je v jedné věci, že já mám prázdniny divadelní v létě a ona v létě má výzkum. Nejvíc práce. Nejvíc práce. Hmm. Takže se vždycky dohadujeme, kdo komu ustoupí, ustoupí ona, jedeme někam s malou kačenou. Jo. A pochopení pro její práci v domácnosti? Hm? Taky? Taky mám. Jo. No, to je těžký. Jednak, že máme, oba dva máme hodně moc práce. Hodně pozdě chodíme, nebo máme malou holku, takže se to tak jako, znáš to, viď? Jo, znám. No, tak třeba já, aby skápl božskou, no. Takzvaně, tak třeba když bude po hostech, a přeci někdy míváte hosty, fůra nádobí, tak co? No, vejdu se do toho.